Hezký den, milí diváci. S velkou radostí vítám ve studiu našeho Petra Chobota. Děkuji. Ahoj, Peťo. Jsme tě dlouho neviděli, už půl roku. No. Jak se máš, jak se ti daří? Jo, daří se mi, dá se říci, dobře. Pracovně. U tebe jak jinak, viď? A když odpočíváš, tak stejně pracuješ, tak píšeš knihu. No, píšu knihu, tak teď bylo i docela dost akcí tady v té době. Dělali jsme v podstatě každý víkend nějaký seminář a teď mám za sebou velice příjemný, krásný seminář na Šumavě, kde jsme týden pracovali intenzivně, takže v podstatě práce bylo hodně. No a můžu říci ano, ve volných chvílích jsem pracoval na knize. V podstatě jsou to spíš jakoby dvě knihy, protože ta jedna to je taková jakoby učebnice, kde popisuji ty metody těch andských mágů, andských mistrů, aby každý člověk mohl tímto způsobem na sobě pracovat. A ta druhá kniha jsou takové příběhy, protože já jsem se snažil to napřed jakoby propojit, ale ono to dost dobře nejde, tak jsou to de facto dvě teda samostatné knihy, ale myslím si, že i ty příběhy jsou velice užitečné, protože zase ilustrují v praxi to, co ti andští mistři dokážou. A jsou to vlastně příběhy z doby mého raného mládí, z doby mého pobytu v Jižní Americe. Byla to krásná doba. No, byla to nádherná doba, naprosto čarovná, neobyčejná. Není to jenom teda z prostředí Peru, je to i z prostředí Ekvádoru, Chile, Brazílie, ale hlavně teda Peru. A tato kniha, teda tyto příběhy, jsou z doby, kdy jsem měl možnost se setkávat postupně s těmi úžasnými mistry. A díky vlastně tehdy těm svým mentorům, tomu doktoru Aureliánovi a díky Donu Nestorovi, tak jsem měl možnost se setkat pak s řadou velice zajímavých mistrů v Andách i v Amazonii. Takže se to tak jakoby vlastně rozvíjí tam jakýsi kvazi příběh, jo, a jsou to všechno naprosto pravdivé teda záležitosti, když někomu to může připadat jako nějaké sci-fi, nebo možná by to někdo mohl zařadit do žánru fantasy příběhu, ale já se přiznám, já jsem vlastně nikdy nečetl knihy fantasy, a ani, to ani nepotřeboval. Já jsem nepotřeboval, protože viděl jsem náhodou nějaké filmy, a to spíš v letadle, nebo nějak skutečně jakoby náhodou od Tolkiena, nebo vůbec neznám třeba Harry Pottera. Jo. Ale dozvěděl jsem vůbec, ani ve filmovém zpracování, ani teda jako knihy, ale když jsem někdy právě vyprávěl o něčem, co jsem zažil nebo prožíval v dobách teda svého mládí právě s těmi andskými mistry, tak někteří lidé mi říkali, to je jako z Harry Pottera, nebo to je jako z Pána prstenů, jako z Tolkiena. A tak usuzuju z toho, že v podstatě ten žánr fantasy zřejmě má něco do sebe a chtě nechtě přes ty autory nějaká pravda, jo, nějaké zrnko pravdy se dostalo ven, protože lidé jsou citlivé bytosti a nalaďují se v podstatě na to planetární pole a zřejmě dokážou nějakým způsobem vytušit, co se na té planetě děje, takže tohle to bylo takové fantazy, ale zároveň naprosto jako realistické, jo? Kdy vlastně skutečně existuje nějaká komunita lidí, kteří se nacházejí někde jinde než ten zbytek lidstva. A kteří teda
dokážou taky věci, které ten zbytek lidstva jakoby nedokáže, jo? Protože běžný člověk neví, že dokáže určité věci. Tak jsem zvědav, kolik lidí to osloví, jaké na to budou reakce. A kdy prosím tě vyjde ta kniha? No, napřed, příští rok? No já nevím, napřed to musím dokončit a uvidíme. Teď se zdá, že bohužel v této době moc akcí nebude, protože teď zase jsou zavedena různá omezení a... Takže můžeš dopisovat. Takže můžu přesně tak, takže vše zlé pro něco dobré a mohu se soustředit teda zase i krom jiného teda na psaní. Samozřejmě, že kromě toho psaní se soustředuju taky na Inku botaniku, že? A na práci s bylinami a vytváříme teď nové extrakty, ještě teda silnější, jakési skutečně super extrakty, které budou mnohem silnější než ty, které jsme teďka dělali. A jsou to prostředky, které teda zase budou nelihové. Je to nějakým zvláštním způsobem uchováváno tak, aby se to neskazilo. A věřím, že tyto prostředky taky pomohou spoustě lidem, jo? Že to v něčem může být hodně revoluční pomoc třeba pro lidi s onkologickými problémy. Dost se teďka zaměřuju tady na tu sféru a pracuju na nějakých nových protokolech v tomto směru. Tak ono to souvisí i s těmi viry, protože jde o posílení imunitního systému. Jo? To je alfa omega, takže pracuju se svými kolegy právě tady na této věci, na co největším posílení imunitního systému. Takže myslím si, že lidé se mají na co těšit a že budou k dispozici prostředky ještě silnější. Tak doufám, že to přispěje i k tomu, že se víc a víc bude rozplývat strach z covidu a že to nějak časem celé vyvané a pomine. Určitě. Tak jako v historii vždycky přišla nějaká epidemie, pak to nějakým způsobem odeznělo. Samozřejmě. Tak samozřejmě. Rok a půl, dva maximálně to trvá, pak to odezní. Určitě. A navíc příští rok je zase jiný, budou jiný konstelace. No samozřejmě. Já to cítím tak, že možná ještě na jaře může přijít jedna vlna, ale ta už bude velmi slabá. Přesně tak. Protože ten virus už teď je slabý. Jo? Je slabší, je opravdu ano. Daleko, daleko slabší a vidíme to konečně na tom, nakolik je schopen teď lidi nějak poškodit nebo nakolik je schopen vyvolat nějaké příznaky nemoci a bude stále slabší a slabší. Já, když se na to nalaďuju, říkám, teď jenom je to nějaké psychometrické nalaďování, které každý může brát s velkou rezervou na ten virus. Mm-hmm. Ale konzultuju to vylaďování i s dalšími lidmi, se svými kolegy, přáteli, kteří disponují nějakými schopnostmi. Myslím, skutečně mají nějaké mimořádné schopnosti nalaďovat se na věci energeticko-informačně. A vychází mi to stále víc a víc tak, že ten virus skutečně je nejspíše umělého původu, že je uměle vytvořený. Vychází mi, že skutečně unikl z laboratoře v tom městě Wuhan. A ty umělé viry naštěstí nemají tak dlouhou jakoby životnost. A cítím, že ten virus skutečně slábne, že opravdu slábne. A každopádně nemyslím si, že by nějak moc už dokázal řádit do budoucna. Jo, v tomto směru opravdu se domnívám, že je lepší nebát se tolik. Samozřejmě, že je to nějaký organismus, který je schopný člověka poškodit. Jo? A nelze ho podceňovat, ale na druhou stranu si myslím, že z psychologického hlediska a z hlediska teda imunopsychologického rozhodně je kontraproduktivní vyvolávat nějakou masovou hysterii kolem toho a zbytečně se toho viru bát dneska. Jo, je to tak jako, je to třeba tak jakoby vybalancovat. Ano. Jo, je tady nutná určitá rozumná ekvilibrace toho, mít určitý respekt
rozhodně bojovat s tím virem, ale na druhou stranu nebát se. Tady je důležité, aby se podobné věci už pokud možno nezopakovaly, protože systém této planety je bohužel nastavený tak, že by se mohly zopakovat, protože je tady silné podhoubí pro to, aby k podobným věcem docházelo. Jednak tím způsobem, že tedy v zemích, kde jsou společenské systémy nastavené tak, třeba jako v současné Číně, že mohou do budoucna dál třeba být vytvářeny viry tohoto typu z různých důvodů, protože viry se dneska vytvářejí i proto, aby bylo možné vkládat do našeho DNA nějaký další materiál, což může sledovat samozřejmě ty nejskvělejší cíle, kdy třeba v Číně v tomto směru se dělaly experimenty v minulých letech, kdy do lidské DNA byly vkládány nějaké úseky, nějaké sekvence, které měly zabránit tomu, aby ten člověk, de facto mutant, který byl takto upravený geneticky, onemocněl nemocí AIDS, což je samozřejmě skvělá a úžasná věc, ale na druhou stranu právě proto, abychom vpašovali ty úseky těch informačních molekul do našeho genetického materiálu, se používají viry. A RNA viry jsou perfektní pro tenhle ten účel a pokud budeme vyrábět nějaké umělé viry, tak je třeba, aby ty věci byly transparentní, aby o nich věděl celý svět, aby ta pracoviště byla nějakým způsobem propojená, aby tady docházelo k výměně zkušeností, k výměně informací. A současný svět bohužel je velmi, velmi rozdělený. A myslím si, že právě to utajování informací je velice nebezpečné. Jo? To je jedna věc. A druhá věc je ta, že ničíme dneska přírodu tak neuvěřitelným způsobem, že sama ta příroda, ta biosféra, což je co se živoucího, je to jakési živé biopole, které vnímá ta nebezpečí a vnímá tu ničivou sílu člověka, je schopné taky do jisté míry generovat v sobě třeba organismy typu virů, které mohou potom tu lidskou populaci třeba cíleně snižovat. Třeba v Jižní Americe existují jeskyně, které slouží jako jakési depoty virů. Málo kdo o tom ví. To je po celé planetě. Jsou určité jeskyně, jsou určitá místa. Ne, to jsou přirozené jako systémy. Ale existují určité jeskyně, kde se nacházejí právě, což je strašně zajímavé, určité ničivé RNA viry, i teda viry typu koronavirů. A já sám mám zajímavou zkušenost z jedné oblasti, kde máme takovou malou základničku svojí hluboko v džungli ukrytou. A v této oblasti je systém jeskyní a v těch jeskyních žijí velké kolonie netopírů. A stalo se to, že jeden můj kamarád, jeden můj spolužák z přírodovědecké fakulty na Viničné, měl bych možná ho tady i bonznout, ale asi jeho jméno, křestním jménem teda Tomáš, tak tam vzal do té jedné jeskyně lidi a sám tam chodil. A stalo se to, že právě během jedné expedice jedna žena onemocněla nějakým záhadným plicním onemocněním, které se u ní vyvinulo nesmírně rychle. A stalo se to, že byla pak 10 dní nebo 14 dní v komatu na dýchacích přístrojích ve městě Tarapoto. A poté teda byla letecky převezena do Limy, to jsem s ní dokonce a s dvěma piloty malým letadlem přelétávala Andy a bylo to velmi dobrodružné tedy celé. A nakonec v Limě se z toho komatu jakoby vzbudila, dostala a podařilo se jí zachránit. A dnes už je teda zcela v pořádku. Nicméně jsem zjistil v té době, chtě nechtě,
protože jsem se tím musel zabývat, tím případem, že právě se to stalo i jiným lidem, kteří vstoupili do těch jeskyní, například dřevařům, kteří v té oblasti někde nedaleko těžili dřevo a schovávali se tam zřejmě před deštěm, nebo nevím z jakého důvodu, prostě zabloudili do toho jeskyního systému. No a skoro všichni teda zemřeli na nějaké záhadné plicní onemocnění. No a právě skrze teda úžasné synchronicity, protože jsem žádal tehdy o pomoc celou silou své duše a se mnou ještě asi další čtyři lidé, což byli silní šamani, tak se vytvořily synchronicity a naprosto nepravděpodobnou shodou náhod se v tom městě Tarapoto ujal této ženy jeden německý lékař, který pocházel z jedné německé enklávy nebo kolonie jihoamerické, které teda tady ty enklávy tam vznikaly po druhé světové válce z určitých důvodů. Jo, a čímž mu velmi děkuju, doktoru Bauerovi, potomku teda nacistických zločinných vědců, který disponoval fantastickými znalostmi a skrze teda ty synchronicity právě on se zabýval těmito tajemnými koronaviry. To bylo v době, kdy koronavirus bylo naprosto neznámé slovo. A s ním jsme si v době, kdy ta paní vlastně ležela na té intenzivní péči, tak jsme si hodně vyprávěli o virech a on tehdy právě mi říkal to, že zkoumá tyhle ty depoty, tyhle tato místa a jakým způsobem spolupracoval také s jasnovidnými šamany, což v té Jižní Americe existuje tato zvláštní fúze mezi vědci nebo lékaři a šamany, i mezi v podstatě třeba některými vládami nebo tajnou službou některých zemí a šamany. To prostě v té Jižní Americe takhle je už řadu desetiletí. A vlastně ti šamani mu prozradili, že teda existují takovéto depoty, že jsou to jeskyně smrti, že jsou to vlastně místa smrti, kde jakoby číhá smrt, která je stažená do sebe a že tu smrt tam udržují na uzdě dobří duchové. Jo? Ale ti dobří duchové, teď co jsou to ti dobří duchové? Je to nějaká ekvilibrace planety zřejmě. Je to nějaké pole té přírody. Nebo nějaký genius loci. A samozřejmě, a geniové loci. A když ta džungle je nějakým způsobem extrémně ničena, tak ti dobří duchové jakoby poodstoupí, jakoby musí poodstoupit z té oblasti a tyto depoty smrti se otevřou. Takže tohle to je strašně zajímavá věc. Takže už vlastně tenkrát zkoumal. Ano. Tato jakási ložiska, je to něco jakoby příroda... Spojená s těmi netopíry. Přesně tak, spojená s netopíry. Tohle to byl, on tvrdil, že to byl koronavirus, který napadl tu paní a podařilo se ho zničit jak? No, podařilo se ho zničit jednak díky těm obrovským znalostem tohoto doktora Bauera, který právě na této oblasti pracoval, takže té paní byla aplikována určitá séra injekčně, byla na dýchacích přístrojích a ta séra v podstatě byla vyvíjena na základě poznatků indiánských šamanů. To byly extrakty z určitých rostlin, látky izolované z určitých rostlin, které dokážou likvidovat RNA viry a včetně teda určitých koronavirů. Jo, a je to historie stará už několik let. Stalo se to tedy dávno předtím, než se slovo koronavirus stalo takhle notoricky známým po celé planetě. A je to příklad toho, jak funguje systém této planety. Jo, že vlastně ten systém této planety má určité mechanismy, určité páky na lidstvo.
A pokud lidstvo se bude chovat k planetě špatně, tak ta planeta dokáže odpovědět. Mm-hmm. Dokáže odpovědět. Ano. A samozřejmě to je tedy jakoby ta druhá možnost, že ani nemusíme vyrábět nějaké umělé viry, které pak uprchnou z laboratoře, ale sama příroda může vytvořit tyto organismy, nebo ty organismy jsou už dávno vytvořené a někde číhají v nějaké jeskyni ukryté v džungli. A tehdy došlo teda k tady těm pozitivním synchronicitám. Kdo ví, co by se stalo, kdyby třeba ti dobří duchové tehdy jakoby byli méně aktivní a kdyby třeba, dejme tomu, ten virus se dostal ven a kdyby se začal šířit, že? Takhle se to omezilo jenom na tu jednu osobu, na tu jednu paní a takovýmto způsobem se to projevilo. No a v podstatě od ní to nikdo nedostal. Možná tenkrát v té laboratoři, když teda vědci zjistili, že tady je nějaký ideální virus, který lidi nějakým způsobem pokosí, když to řeknu takhle opravdu ošklivě, tak mu ještě pomohli tomu vytvořili nějakou větší odolnost nebo větší přenosnost, aby se přenášel dál od člověka k člověku. Těžko říct, ale to my tady nevymyslíme. Zneužit ze čehokoliv? Každopádně... Ano, že by jeho výkonnosti zneužili. Ano. Zajímavé je to, jaký to ještě mělo background v tom místě, protože v tom místě, kde k tomu došlo, tak předtím tam operovali v té oblasti narkos lidé, kteří tedy se věnují tomu, že pěstují koku a dělají z ní kokainovou pastu a ta se potom vozí do Brazílie, kde se prodává s velkým ziskem. A došlo k tomu, že právě tady v té oblasti několik těch narkos bylo zastřeleno a jeden z nich na sebe vzal funkci strážce téhle jeskyně, což zní bizarně jakoby člověku. Byli tam i další strážci a nevím přesně, jaký měli původ, ale je to trošku takové poodhalení taky toho, co lidská duše může dělat mezi životy, protože lidé si myslí, že všechno je jako nalinkované, že je to jako v knížkách, že člověk zemře, pak je nějaké mezinkarnační období na astrále a pak se znova narodí jako člověk. Ale rozhodně to tak nemusí být vždycky, protože já potkávám spoustu jakoby ex-lidí, bývalých lidí, těch duší v různých jiných rolích. A my můžeme třeba v té mezinkarnační periodě na sebe vzít roli strážce nějakého území, pokud jsme k tomu jakoby dostatečně vhodní, pokud naše vibrace souzní s tím místem. A tady se stalo to, že mezi těmi narkos nejsou jen zlí lidé, konečně co je to vlastně zlý člověk, jo? To je mlhavý pojem. A záleží na tom, v jakém prostředí se narodíme, jak jsme vychováni a jakým tlakům jsme vystaveni, společenským a jiným a vnitřním, genetickým tlakům a astrologickým tlakům a dalším. A tento člověk byl vcelku příjemný chlapík, já ho totiž pamatuji ještě z doby teda svého mládí a shodou okolností to bylo v oblasti, bylo to na řece Ňávy. Ňávy znamená vlastně oko anebo energetické centrum v jazyce Kečua. A na této řece Ňávy máme tu svoji skrytou malou základničku, velmi dobře ukrytou a posloužila si myslím už hodně svému účelu. A ta oblast je jakoby uzavřená, jednak je uzavřená peruánskou vládou a jednak je uzavřená díky svým v podstatě přírodním podmínkám, které jsou podle mě z větší části dány právě působením těchto strážných duchů. Protože třeba já jsem chtěl jakoby rozšířit ten projekt v této oblasti a vozit tam více lidí. A ti duchové mě upozornili na to, že to nemohou dopustit,
že tato oblast může sloužit jenom velice malému, jakoby omezenému množství lidí. A raději jakoby změnili geologii toho místa. Já se domnívám, že to nebyla náhoda, došlo tam k nějakému lokálnímu zemětřesení, kdy byla změněna v podstatě geologie toho místa tak, že ta řeka, po které jsme tam dřív se lehce dostali, tak se změnila v naprosto neprojízdnou dravou řeku, kde šlo po každé o život, když jsme projížděli po této řece. A pak už jsem to neskoušel tam projíždět s lidmi. Naposledy jsme tam projeli takto s mým přítelem, s jedním matematikem českým, velmi známým, skvělým matematikem. A málem jsme přišli o život, protože se přes nás převalovaly vlny a skutečně tu loď naší to tam roztočilo, useklo nám to motor. Pak jsme tam celý den pádlovali, dostali jsme úžeh v nějaké vesnici naštěstí. Potom nás dali do pořádku, dali nám kokosové ořechy, pili jsme tam. Takže si místní duchové jsou drsní. Jako, místní duchové jsou velice drsní. Asi něco stráží. Hlídají to. A právě v této oblasti jsou také ty depoty smrti. Jo? Tady ty, jakoby, ty jeskyně smrti. Což je paradox, protože ta oblast je vlastně ráj života, kde pulzuje život, kde po stromech skákají nádherné třpitící se rosničky a létají pestrobarevní papoušci různých druhů a lezou tam duhoví hadi a jaguáři tam skáčou všude. Je to prostě nádherný ráj, ale zároveň další jsou důvod, tam... proč to hlídat. Přesně tak. Je to zvláštní oblast. My si musíme uvědomit, že tato planeta je živá. Že to je opravdu živá bytost, poměrně složitá bytost. A že to, co my nazýváme geologickými procesy, klimatickými procesy nebo nějakými biologickými procesy na této planetě, je řízeno. Je to řízeno nějakými druhy vědomí. A ta jejich činnost, těch druhů vědomí, je nějak koordinována. A já si pamatuji právě teda, abych se vrátil k té duši tady toho člověka, který tam kdysi teda pěstoval tu koku a dělal tu kokainovou pastu, tak ten tam byl teda zastřelen a zůstal v tom místě. Ti jeho kolegové ti odešli do nějakých oblastí astrálu a možná se někteří už inkarnovali. Jeden se inkarnoval v nejbližší vesnici, to už je teď asi desetiletý kluk, a tady ten tam zůstal. A zůstal v tom místě, protože to místo ho učarovalo ještě během jeho fyzického života. A v podstatě to byl fajn člověk. A nějakým způsobem se napojil právě na tu oblast a těmi strážci, kteří tam jakoby už fungovali, tak bylo mu jakoby doporučeno nebo nabídnuto, že by tam mohl zůstat jako strážce nebo spolustrážce jedné z těch jeskyní smrti. A on to přijal jako nějakou součást svého úkolu v tom mezinkarnačním období. A je tam stále. A stále tam funguje jako ten strážce. A ten právě mě a také šamany, kteří tam tehdy pracovali s námi a pracovali tam velmi intenzivně na té naší základničce, tak nás upozornil, mě a ty šamany, že bohužel tam jakoby slábnou síly těch strážců z toho důvodu, že se tam začal kácet prales a že je tam to nebezpečí, že ta smrt, jakoby ten démon, což v podstatě byl ten virus, že se to uvolní. Že se to uvolní a skutečně se to stalo. Skutečně se to stalo. No a první, kdo teda tím byl postižen, byl ten můj kamarád, ten Tomáš, kterého pak nějak dali do pořádku na naší fakultě. Nevím přesně, jakým způsobem. Jak ten se biolog. Stalo? No, náhle ho nakazil nějaký neobvyklý virus. Měl náhle zvláštní příznaky, ale zase nešířilo se to dál. Zůstalo to takto omezeno.
a dostal se z toho. A pak teda vlastně se to stalo právě tady s tou paní, která se do té jeskyně bohužel teda dostala. Pak jsme už ty jeskyně nenavštěvovali, to je jasné. No a je to příklad toho, že ta planeta je živá bytost, živý systém a že chrání i svoje zájmy. No a samozřejmě je tady zároveň lidstvo, které taky je složité a samo o sobě představuje velmi složitý systém a ukazuje se, že velice slabým článkem tohoto systému jsou dnes, řekněme, země, které nepreferují nějaký takzvaně demokratický rozvoj, ať už si pod tím pojmem představíme cokoliv. A určitě každý chápe, co mám na mysli. No a v těchto zemích v současné době, protože naše technologie se nesmírně posunula, bez jakýchkoliv problémů je možné dělat jakékoliv experimenty i v té biologické sféře. A vůbec to nemusí být výroba biologických zbraní, ale může to být právě výroba třeba virů, pomocí kterých lze vylepšovat člověka. To pokušení je obrovské. A jsou země, které na to mají skutečně dost prostředků, dost peněz a nemusí to být jenom Čína. A v podstatě já bych řekl, že takové události, jako je třeba tato epidemie, nás prověřují velice zajímavým způsobem a hloubkově nás prověřují, protože právě ukazují na ta nejslabší místa lidstva. Jo? Na ta nejslabší místa, která teď vlastně na téhleté planetě jsou. A myslím si, že je to úžasná škola. Peťo, ono je určitě víc takových ložisek temná, zlá, nebo negativní energie na planetě, viď? Určitě. Je to právě dáno tím, že ta planeta je fakt složitý systém vibračně a lidstvo je složitý systém a někdy ta ložiska, jakoby můžeme říci zla, jsou i fixovaná na geologii planety. Je to zvláštní, když takhle o tom mluvím. Já bohužel prostě jsem v takový trošku nevděčný roli, že sice já na jednu stranu jsem jakoby biolog a jsem takzvaně ten v mnoha uvozovkách vědec nebo výzkumník, ale zároveň prostě disponuju nějakým mimosmyslovým vnímáním. Prostě je to součást mého života, mého úkolu v tomto životě a nemohu to změnit. Takže někdy vykládám věci, které samozřejmě jdou proti srsti takzvaným skeptikům a lidem, kteří třeba nedokážou si představit, co je to mimosmyslové vnímání. A pak jsou zase lidi, kteří mi třeba závidí tady tu v uvozovkách schopnost mimosmyslově vnímat, ti taky neví, o čem mluví, protože není to takový met, není to prostě tak jednoduché tady s tím žít. Je to takové balancování mezi šílenstvím a mezi normou, jo? Protože ano. Celý život. Protože vlastně, když vidíš víc než ostatní, tak ne vždycky tě to dostane do rolí nebo do takového modu, kdy prostě jakoby cítíš, že tě to nějak obšťastňuje, jo? Někdy je to velice náročné, ale chci říct si, že prostě já jsem vždycky vnímal, že i určitá místa, jako kde se vytvářejí tady ty depoty zla, nebo takové víry zla, pracovně řečeno, tak někdy souvisejí i s geologií planety. Třeba teď před, já nevím, 2-3 dny zase se rozhořel ten nekonečný konflikt v Náhorním Karabachu, respektive mezi Arménií a Azerbajdžánem. A když si uvědomíš, že to je válka, která s přestávkami trvá už 30 let, jo, to je neuvěřitelný. A je to přesně třeba příklad jednoho z takových depotů zla, kde jsou síly, které jakoby rozpoutávají, rozdmíchávají ten konflikt. A fakticky zase je to taková prověrka stavu planety a stavu lidstva, protože když se lidstvo silněji vychýlí z nějaké rovnováhy, tak tady ty depoty se zapnou a začne to tam zase fungovat. Totéž je třeba Afghánistán. To jsou území nekonečných konfliktů.
Obě tady ta území já si pamatuju z doby svého mládí a na Náhorním Karabachu shodou okolností jsem teda v dobách svého mládí nějakou dobu byl a zažil jsem tam řadu zajímavých věcí a přežil řadu zajímavých věcí. A doslova do písmene. Doslova do písmene, no. A právě už tehdy jsem vnímal, že to je takové jako ložisko v podstatě, které se může aktivizovat i za mnoho a mnoho let, a to se teď zase stalo, kde už válčí v podstatě druhá generace. Jo? A je zajímavé, že jasnovidní lidé dokážou tahleta ohniska vnímat. Byl takový skvělý mystik, jasnovidec Květoslav Minařík. Mm-hmm. A vím, že já se přiznám, že já jsem se nějak neseznámil s jeho dílem, bohužel na to jsem neměl dostatek času, ale vím, že někdo z jeho žáků mě právě vyprávěl o tom, že on opakoval ještě v 70. letech, kdy snad ještě teda jako žil, že Kavkaz, že to je jeden z takových depotů zla a že tam vidí velice silné demonické bytosti, struktury, které tam rozpoutají silné války. A to je Čečensko, a to je Gruzie a Abcházie, že? A to je Náhorní Karabach. A nejen teda Náhorní Karabach, je to v podstatě konflikt mezi Arménií a Azerbajdžánem. V současné době cítím, když se na to nalaďuju, že tam v podstatě se tím, že ten konflikt znova propukl, ukázalo právě to, že lidstvo se dostalo zase mimo nějakou základní stabilitu a hodně se mimo ně dostalo. Uvědomme si roli Turecka. Jo? Já o těch věcech nechci mluvit jako nějaký politolog nebo někdo, kdo zkoumá tyto věci z toho běžného hlediska, ale jako někdo, kdo teda nějakým způsobem něco vnímá, něco vidí, má nějakou schopnost energeticko-informačního odezírání věcí. A to Turecko dneska je ve zvláštní roli, je to člen NATO, zároveň je to jakási novodobá despocie, jakýsi novodobý sultanát, kde je zakázáno vyučovat na školách evoluci, jo, protože člověka stvořil Allah a žena se musí podřídit muži a není rovna si s mužem a tak dále. A je to zvláštní situace, kdy třeba Spojené státy, především Spojené státy, které jsou na tom teď vibračně velice, velice špatně a stále hůř, tak v podstatě nepřímo to Turecko podporují v jeho zvláštních aktivitách, podivných aktivitách, kdy třeba chudáci pešmergové, Kurdi, kteří v podstatě jediní, dá se říct, porazili doopravdy islámský stát, toto opravdové zlo, to ďábelské zlo, které vzniklo na této planetě, tak teď vlastně za to jsou po zásluze, jako každé dobro musí být po zásluze potrestáno, tak jsou vlastně odměněni za to v uvozovkách tou tureckou invazí, že na území Sýrie, kdy třeba na územích, kde vlastně už jakoby ten islámský stát byl poražen a kde vlastně byla zavedena jakási demokracie, každopádně tam byly podmínky už relativně velice dobré, tak byly zabíjeni během té turecké invaze lidé, třeba ženy, které tam měly důležitou politickou roli a byly koordinátory právě toho, že ti lidé tam mohou normálně žít. Takové zárodky dobra, jo, takové klíčky dobra, tak byly převálcovány a svět k tomu mlčel a teď Turecko propůjčuje Azerům, že? Azerbajdžánu svoje stíhačky, že? F-16 a bombardují se cíle v Arménii, přímo už na území Arménie. Takže to je velice nebezpečná situace
A každopádně využit právě tento konflikt, tady ta mokvající rána na povrchu planety, ta nehojící se rána, která se nehojí už 30 let. Pamatuju si, jak v dobách mého mládí ten konflikt jakoby znova propukl. On taky už tehdy ten konflikt samozřejmě nezačal. Ten konflikt, obrazně řečeno, začal někdy v roce 1915 strašlivým masakrem Arménů, kdy Turci povraždili 1,5 milionu minimálně Arménů. Tehdy vlastně byly vynalezeny plynové komory, protože Turci naháněli ty Armény do jeskyní, kam potom se pouštěl jedovatý plyn. Ženy, děti, prostě 1,5 milionu lidí bylo zlikvidováno. Byla to obrovská genocida. Ankara dodnes se k tomu odmítá vyjadřovat a odmítá o tom diskutovat, což je strašná chyba, protože my musíme diskutovat o historii, o minulosti, abychom mohli si navzájem takzvaně odpustit, abychom dokázali se pochopit navzájem. A pokud jedna strana, která se dopustí nějakých ničemností, odmítá o tom diskutovat jako malé dítě a trvá na tom, že je v právu a byla v právu, tak je samozřejmě hned zaděláno na další problémy a další problémy v budoucnu, protože ta druhá strana si to samozřejmě nenechá líbit a nemůže nechat líbit, protože kdyby si to nechala líbit, tak nepřežije. Takže samozřejmě, že někdy v tom roce 88-89 v podstatě došlo k oživení tohoto starého konfliktu. A pamatuju si tam tehdy to válčení a skutečně to byla velice, byl to velmi krvavý konflikt, velmi krvavý a ty moje vzpomínky nejsou nějak radostné na tu dobu. A dnes ten konflikt, který tam teď jakoby znova propukl, je taky velmi krvavý a používají se těžké zbraně a je to náročná situace. Bohužel je teď doba toho covidu, kdy jsou uzavřené hranice. Já jsem v podstatě asi tak 2 týdny předtím, než právě teď ten konflikt vypukl, tak jsem měl silné nutkání letět na Kavkaz a tam vložit do určitých míst, na vrcholky určitých hor, speciálně naprogramované křišťály. To je už starý projekt, tohle to dělají peruánští mistři, jo, a se Serchiem vlastně jsme realizovali tento projekt do jisté míry tady v Čechách, na Slovensku, v Evropě. A ten projekt je realizován v Jižní Americe a je to vsazování speciálně naprogramovaných velkých křišťálů do určitých bodů na této planetě, no ale bohužel jsem to nestihl, nebo jsem nebyl dost rychlý. Tím nechci říci, že by to třeba nutně muselo ten konflikt zastavit, ale mohlo by to přispět k tomu, že by to zharmonizovalo to místní pole, protože věci jsou řízeny i jinými věcmi, než těmi hmotnými, takzvaně těmi viditelnými. Jo? A radiové vlny taky nevidíme, viry taky nevidíme a jak jsou mocné ve svých účincích. Takže věřím, že pole, můžeme říci třeba torzionová pole nebo subkvantová pole, která se vytvářejí tím, že někam dáme nějaký předmět síly, zvlášť pokud je napojený na nějaký širší systém, tak mohou změnit dynamiku toho místa. A velmi toho lituju, že jsem tam nezaletěl, protože se mi stále ukazovala Arménie. Když jsem teď byl na Xenonu, kam chodím teda velmi často. Na vlastní Xenon? Na vlastní Xenon, ano. A každému velice doporučuju. Ten Xenon je úžasná věc. Pracuju na Xenonu. A teď sídlíte? Na Veleslavíně u metra. Na Veleslavíně? Je to 5 minut ani ne od stanice metra Veleslavín. Krásné místo. A používáme teď navíc novou metodu, kdy můžeme aplikovat až 50% xenonu, což je strašně moc. Samozřejmě, že je třeba ty velké dávky aplikovat za určitých podmínek, za určitých okolností,
ale máme speciální metodu, která to umožňuje. A máme tam skvělý tým. Samozřejmě, že je třeba začít na nižších dávkách kolem 10, 12, 15%. Potom je možné jít výš, ale můžeme skutečně jít na 35, 40, 45 až 50%. V tomto stavu samozřejmě už člověk zažívá většinou exteriorizaci vědomou, zažívá kontakty s kosmickým rozumem, s kosmickým vědomím. Řada lidí zažívá kontakt třeba se svými předky, s duchy svých předků v astrálním prostoru nebo s učitelskými bytostmi, s bytostmi světla. Takže i z hlediska sebepoznání je to fantastická možnost. No, prudce se zvyšují vibrace člověka. Tady ten inertní plyn, vzácný plyn, xenon, má podivuhodné účinky a děkujeme vesmíru, že na této planetě máme něco takového. Že s tím můžeme vůbec pracovat. No, určitě docházejí i lidé, kteří mají vážnější nemoce, nejenom, že teda chtějí zažít něco mimořádného. Jistě, ale přicházejí lidé třeba s onkologickými problémy, výsledky jsou obdivuhodné, musím to zaklepat skutečně. Ale celkově teď ta zpětná vazba u těch třeba onkologických pacientů je fantastická. Na akcích za mnou chodí lidé, kteří měli metastázy po celém těle a někteří třeba nemohli ani jíst, už měli nějaké vývody z těla, tady ty nepříjemné věci. A po té terapii, kterou my můžeme nabídnout, tak jsou de facto zcela zdrávy. Normálně jedí, normálně fungují. Měli třeba metastázy v žaludku, v játrech, bylo to to poslední, že finální takzvané stádium, čtvrté stádium, jsou naprosto zdraví, naprosto čistí. Lidé, kteří měli nádory na mozku, jsou čistí. Prostě to tak je, objektivně to tak je. A ono to jakoby nabudí autoimunitu. Ano, ano. No tak rakovina, to je zvláštní fenomén. A xenon dokáže rakovinné buňky ničit a zdravým buňkám dává sílu, protože on jakoby vrací do normálu to, čemu se říká buněčná kostra. Jo? Je to jakási vnitřní architektura buňky. A tento vzácný plyn dokáže z nějakých neznámých důvodů ty rakovinné buňky likvidovat. Na nějaké hlubší úrovni, já se domnívám, že tady možná už překračujeme ten biologický rámec. Jo? Protože když si uvědomíme, že to je inertní plyn, který nereaguje, fakticky takřka nevytváří sloučeniny. On vlastně neinteraguje s tělem chemicky. Jo? Aspoň dle teda výzkumu, které se dělají. A přesto na to tělo má obrovský dopad, obrovský vliv. A lidé tedy jsou schopni vyléčit i z těch finálních stádií rakoviny. Tak to prostě je a funguje to tak. Konečně, co je to rakovina? Že, samozřejmě, že je mnoho typů onkologických onemocnění, ale já se domnívám, že je to určitá manifestace nějakých poškození na těch jemnohmotných úrovních. A že i ty nejničivější druhy rakovin lze zastavit a lze to tělo vrátit do pořádku, pokud použijeme vhodné prostředky. Na těch mých seminářích já se snažím používat nějakou formu energeticko-informačního léčení, kdy jednak čistím lidi, odvádím z nich právě tu pro ně nebezpečnou informaci především, energii a informaci, nebo kdy do lidí naopak jakoby vpouštím informaci a energii, která je schopna je dát do pořádku jejich tělo. Když jsem v nějakém transovém stavu, rozšířeném stavu vědomí, tak ten člověk, se kterým pracuju, je pro mě jakoby průhledný, jako bublina nebo jako křišťál. A jsem schopen ho vnímat to, co se v něm děje. Můžeme tomu říct jako energeticko-informační změny v něm, energeticko-informační operace. A vím, co dokážou tyto změny způsobit, že opravdu lze zbavit člověka de facto každé nemoci.
Ale je nutné zaútočit na ten kořen té nemoci, na její jádro. Je nutné najít právě jádro té nemoci. Nemoc je v podstatě bytost. Je to určitá inteligence a je třeba umět eliminovat tu inteligenci, dostat ji ven z člověka, mimo dosah člověka. A samozřejmě je strašně důležité zvýšit vibrace toho člověka. Třeba rakoviny vznikají, no samozřejmě, na té biochemické úrovni a genetické úrovni vlivem různých jedů. My jsme vystaveni účinkům obrovského množství toxinů v potravě skrze jedy, které se používají třeba na hnojení půdy, které se používají na likvidaci různých parazitů, kteří napadají plodiny, že? Pesticidy, herbicidy, insekticidy, různé jsou jedy, silné jedy a používaly se a dodnes používají v mnoha zemích třeba glyfosáty, že? Roundup a další nebezpečné jedy. A to všechno se dostává nejen do potravin, ale do vody, konečně do vzduchu, je to všude kolem nás.